Jmenuji se teda Lucie Novotná a jsem studentkou třetího ročníku všeobecného lékařství tady v Hradci Králové na lékařské fakultě. A tento kvíz jsme si pro vás připravili s mojí kolegyní a předávám teďka slovo, aby se představila i ona. Tak dobrý podvečer i ode mě. Já jsem Lenka Vojtěšková a studuji již pátý ročník. A doufám, že si to tady užijete s náma, že se vám to bude líbit a navnadívat vás to i na ostatní přednášky. Lucie, můžeš asi začít? Tak. Kromě toho, že jsme teda obě studentky všeobecného lékařství, tak jsme obě členky IFMSA, Czech Republic, což je vlastně mezinárodní organizace. A ta zkrátka IFMSA vypovídá za International Federation of Medical Students Associations. A vlastně tato organizace byla založena již v roce 1951 v Kodani. A v současnosti je to největší a nejstarší nezávislá organizace studentů medicíny na světě. A združuje přes 120 zemí světa. Oficiálně je IFMSA uznávána Organizací spojených národů a Světovou zdravotnickou organizací jako Mezinárodní fórum studentů medicíny. Čím se konkrétně zabýváme, jsou to různé klinické a vědecké stáže pro naše studenty. Zabýváme se veřejným zdravím, lidskými právy a mírem, reprodukčním zdravím a právy a v neposlední řadě právě lékařským vzděláváním. Tak MediQuiz jsme vlastně vytvořili pod sekcí Zkoumí, což je teda ta sekce pro medické vzdělávání. A naším záměrem bylo vytvořit nějaký prototyp kazuistických večerů, které by nás mohly zábavnou možností posunout dál v naší kariéře. Ale nejenom pouze se sedím u knížek. A proto jsme se rozhodli pro tady tuhle možnost a vyzkoušet si diagnostiku na reálných případech a naučit se taky jednat a pracovat v týmu. Pro mladší studenty potom připravujeme i kvízy zaměřené na preklinické obory. A pro vás máme teda takovou malou ukázku, jak by to mělo fungovat. Tak. A právě jak mluvíme o té ukázce, tak tady na tomto slajdu vidíte, jak se můžete připojit k tomuto kvízu. Můžete využít náš QR kód, který vidíte vlevo, případně můžete přes webovou stránku, kde opíšete tento link. A my chvíli počkáme, než se postupně připojíte a přišli bychom k první otázce. Jinak, jak již bylo řečeno, tento rok je Noc vědců věnována tématu člověk a robot. A i právě tento kvíz není výjimkou, takže se připravte na otázky z této tématiky o robotech v medicíně. Pořád se ještě někteří připojují. Super. Tak ještě tomu chvilinku dáme.
poslední minutku a můžeme začít s první otázkou. Zde vidíte první otázku. A zajímalo by nás, jak se dneska cítíte, jak se máte. Odpočatě, to rádi slyšíme. Jako moje máma, dobře. Thank you. Dobře. To je super vidět, že většina z vás se má fajn i v téhle době. Tak. Ještě chvilinku a přejdeme na další otázku. Tak, a další otázka. Zajímalo by nás, kdo tady všechno dneska na tom kvízu je, aby jsme měli takovou představu. Medic. Vítáme vás. Učitelka. Student. Programátor. Všeobecná sestra, student biochemie, celý rozmanitý klub účastníků, antropolog, vědec, farmaceut, nějaký zvědavec tu je, super. Takový jsou potřeba. Like. Spoustu maminek. Tak, super. Zvědavé děti s mámou. To je hezký. Tak jo, tak asi přejdeme pomalu na první otázku z tématiky robot a člověk. A tou otázkou je, co je podle vás robot? Stroj. Kuchyňský mixér, ano, taky mohu být. Naprogramovaný stroj, umělá inteligence. Pomocník i zlý pán. Samostatně jednotka pracující s danou funkcí. Počítač, automat. Koukám, že tu máme nějaké dva roboty, kteří se účastní. Neživá věc schopná plnit naprogramované úkoly.
Slovo Josefa Čapka. Ano. Toto slovo bylo poprvé použito v knize bratra Karla Čapka Erguer. Neživý stroj pomáhající lidem. Super. Tak, aby jsme to trochu urychlili, tak už nějakou představu máme. Takže přejdeme k další otázce, k slajdu, respektive o tom, co je to robot, aby jsme si to ujasnili. A je to tedy stroj, který je schopen pracovat s určitou mírou samostatnosti a je to na základě předem nastavených algoritmů. Další otázka. Kde v medicíně můžeme roboty využít? Vyberte z následujících možností. Můžete těch možností vybrat i víc. Odpovědí ze 40, super, 20, na kůze. Vypadá to dobře, 24 odpovědí. Ještě chvíli, vidíme. Tak. Máme více jak polovinu odpovědí. Teďka to přestalo přibývat. Tak ještě chvilinku a ukážeme vám správné odpovědi. Tak, správné odpovědi jsou všechny. A roboti v medicíně mají opravdu široké využití a využívají se jako laboratorní roboti, pomáhají při chirurgických zákrocích. Jsou to jako různí asistenční roboti právě při rehabilitaci, polohování. Někteří mohou pomáhat i s komunikací a s určitou sociální interakcí s pacienty. A existují i různé robotické protézy. Tak, přejdeme ke čtvrté otázce a já předávám slovo Lence. Tak, máme na vás další otázku a to, k čemu vlastně můžou sloužit laboratorní roboti, jak nám usnadňují práci nebo neusnadňují a podobně. Tak můžete odpovídat. Máme tady teda možnosti, že snižují riziko práce s nebezpečným materiálem, dále, že zkracují dobu trvání testů, nebo zvyšují náročnost na personál, nebo naopak snižují. Opět můžete odpovídat na více otázek, můžete zaškrtnout více odpovědí.
Tak. Máme zase asi polovinu odpovědí, tak ještě chviličku. Ještě nám pořád přibývají odpovědi. No, vypadá to, že už nám odpovědi nepřibývají. Tak asi můžeme se pomalu posunout na další slide. Samozřejmě si ukážeme správné odpovědi. A laboratorní roboti tedy snižují nároky na personál, snižují i riziko nebezpečných materiálů a zkracují dobu testů, využívají se pro testování různých vzorků, ať už na jejich nabírání, k jejich kultivaci, analýze, popřípadě k pozorování a vytváření záznamů. Nemusí být ale vždy přesnější. Kolikrát je tam ta chybovost, může být i vyšší, než je lidská chyba. Můžeme teda k další otázce. Tak, robotické operace jsou invazivní, neinvazivní a nebo mini invazivní? Záludná otázka. Zatím máme docela málo odpovědí. Tak máme asi polovinu, polovina z vás odpovídala, tak ještě chviličku počkáme, zkuste se vyjádřit všichni. Nevadí, když to bude špatná odpověď, nám určitě ne. Tak asi můžeme ukončit otázku, podíváme se na správnou odpověď. Tak a správná odpověď je, že robotické operace jsou mini-invazivní a teď si řekneme proč. Mini-invazivní neboli minimálně invazivní zákroky znamená vlastně, že nemusíme mít velkou operační ránu, dělají se vlastně jenom takové malé dírky a nástroj, kterým se říká trokary, a které potom slouží vlastně k zavedení jednotlivých ramen. A co se týče výhodů robotů v chirurgii, tak je ta velkou výhodou právě ta mini invazivnost.
Další výhodou je to, že ten robot se neunaví, naopak na rozdíl od chirurgů a od ostatního personálu netrpí třesem, což se taky může stát i u lidí, že i když se na začátku třeba ruce netřepou, tak po 3-4 hodinách na sálu už prostě organismus nemusí zvládat úplně ideálně a i minimální třes v některých situacích může být nežádoucí. A další výhodou je velká přesnost, protože nástroje v břiše se mohou pohybovat všemi směry. Ale není to teda úplný robot a samostatně neprovede žádný pohyb, vždycky je potřeba ten personál k tomu. Můžeme další otázku. Tak, čím si myslíte, že se plní dutina břišní pro potřeby laparoskopické operace? Laparoskopickou operaci totiž nemůžeme provádět jenom tak, jak nám pacient přijde na sál. Tak zkuste vymyslet, čím by se tak mohl plnit. Přibývají nám odpovědi. Fyziologický roztok nebo gel, plyn, vzduch, oxid uhličitý. Další odpověď, tady vidím inertní plyn. Glukózou. Máme docela rozmanité odpovědi. Tak ještě chviličku, jestli nám nepřibude nějaká odpověď a pomalu ukončíme otázku. Ještě nám přibývají odpovědi. Tak asi se pojáme na správnou odpověď. A správná odpověď, jenom než začneme další otázku, řeknu, byl to oxid uhličitý, což je biologicky odbouratelný plyn. A více si řekneme až ještě po této otázce. Co si myslíte, doba následné hospitalizace se u laparoskopické operace zkracuje nebo prodlužuje? Zatím docela málo odpovědí. Tak ještě rádi bychom ještě viděli pár odpovědí, než to uzavřeme. Hmm.
Dobře, já si myslím, že se asi můžeme přesunout dál. Typovali se správně, doba následné hospitalizace se samozřejmě zkracuje. Je to hlavně díky té mini-invazivnosti, kdy jsou menší pooperační komplikace, je tam nižší riziko infekcí, vlastně hojí se nám jenom menší rány, takže to srůstání a jizvy je rychlejší a podobně. A je tam menší traumatizace pacienta. Co se týče laparoskopických operací, tak jak fungují? Malými otvory se vlastně do těla zavedou ramena robota. To je, jak už jsem říkala, přes ty trokary, kterými se udělá vlastně do toho těla dírka. Ale předtím se musí teda ta břišní dutina nafouknout, napustit tím oxidem uhličitým, což je biologicky odbouratelný plyn, jak už jsem říkala, aby tam bylo nižší riziko toho, že poškodíme nějaký tkáně, který nechceme. Dříve se užívaly 30 cm dlouhé, pevné a rovné laparoskopické nástroje, což docela znemožňovalo udělat úplně všechno v té dutině. Proto se mohly využívat jen v dobře dostupných místech a to využití bylo velmi omezené. Postupně se ale vyvinuly robotické nástroje s ohebnou koncovkou, což umožňuje lepší orientaci v té dutině a větší kreativitu. Ramena jsou potom ovládaná za pomocí buď u klasické laparoskopické operace přímo operatérem, který je má v rukou, anebo jsou ramena ovládaná za pomocí joysticku a operované místo je snímáno kamerou s 3D obrazem. Můžeme dál a předám slovo Lucce zase. Tak. Já na vás mám otázku, jestli si myslíte, že se může operovat i z opačného konce světa, že ten operatér není přímo u pacienta. Co si o tom myslíte? Zatím 4 odpovědi, že ano. Tady někdo, kdo si myslí, že ne. Odpovědí ano, 10. Už vás tu máme 48 účastníků. Tak, 15 odpovědí ze 48. Někdo si myslí, že to nejde, aby robotickou operaci prováděl chirurg i z opačného konce světa. 2 lidi si to myslí. 18 lidí si myslí, že ano, že to lze. Devatenáct lidí ano, 4 že ne. To znamená, že máme 23 odpovědí ze 48. Tak vám ještě chvilku necháme. Není to žádný test, tak si klidně tipněte, co myslíte, že je tak jako reálné, jestli ten chirurg opravdu může operovat z opačného konce světa. Jak nám přestaly odpovědi přibývat, tak ještě chvilinku a za chvíli si řekneme, jaká je správná odpověď.
Tak. Správná odpověď je ano. Opravdu chirurg může operovat za pomocí robota z druhého konce světa. Je to díky tomu, že vlastně ten robot je ovládán pomocí joysticků, které jsou součástí ovládacích konzolí. A vlastně to operované místo je snímáno 3D kamerou a to místo je pak přenášeno na obrazovku pro ten zbylý tým, pro toho operatéra. Takže vlastně ten operatér, který je na jiném konci světa, reálně vidí to místo, ve kterém provádí nějaký zákrok. A může se tak podle té kamery orientovat a operovat takhle z jiné části světa. Jak se nazývá nejvyužívanější systém pro roboticky asistované operace? Co myslíte? Určitě jste o tom někdy slyšeli? Máme tu první návrh, Da Vinci. Nějaké další? Raz. Další typy nějaké, máme dvě odpovědi zatím. Jinak připomínám, pokud máte nějaké otázky, tak nám je samozřejmě můžete psát do toho chatu, do otázek a my se budeme snažit na ně průběžně odpovídat. Už tady jedna otázka byla zodpovězená. Běžně to sledujeme. Tak. Další odpovědi. Da Vinci. Někdo o tom neslyšel. Neví někdo? Da Vinci. Další. Tak, čekáme na další otázky, odpovědi, pardon. Da Vinci, nevíte, tak ještě chvíli. Tak. 13 odpovědí zatím. Ještě jednou, jak se nazývá nejvyužívanější systém pro roboticky asistované operace? Ještě nějaké jiné typy, kromě těch, co tady máme? Vypadá to, že už asi nic. Něco se objevilo. Tom. Tak jo, tak asi se přesuneme a odpověď je opravdu systém Da Vinci, který je nejvyužívanějším systémem pro roboticky asistované operace a často se v tomto spojení mluví o takzvané Da Vinci chirurgii,
A ten Da Vinci systém, ten robot se skládá tedy z ovládací konzole z joysticky, z operační věže, kde se vlastně předávají ty pohyby operatérovi ruky na operační nástroje. A poslední částí je vlastně stojan s těmi operačními rameny, které končí v tom pacientově těle a provádí ty jednotlivé zákroky. Tak, opět předávám slovo Lence na další otázku. Tak a já mám takovou zajímavost jako otázku a to, jaká společnost položila základy pro vývoj systému Da Vinci. A máme tady možnosti NASA, Apple, SpaceX anebo Tesla. Nebojte se typovat. Myslím si, že za nás můžeme přiznat, že ani my jsme to nevěděli ze začátku. Je to celkem záludná otázka. Jedna společnost tomuto systému položila právě ty základy a jiná společnost ten Da Vinci systém v takové podobě, jako známe, vyvinula. Konečně nám začaly odpovědi přibývat. Nebojte se i ostatní. Tak vypadá to, že už nám odpovědi nepřibývají. Máte poslední možnost si zkusit tipnout a přesuneme se dál. Chceš to odpočítat? Že by to bylo dramatičtější. Můžeme to zkusit. Výběr byl. Tak. Tak asi otázku ukončíme. Tak. A mám si správnou odpověď. Tada. Tak, většina z vás se trefila správně. Základy pro vývoj systému Da Vinci položila opravdu NASA. A můžeme teda na další slide, ať se dozvíme víc. Tyto systémy nevyvíjela pouze NASA, ale i různé i armáda třeba americká a různé jejich podskupinky. A ty robotické systémy byly vyvinuty pro meziplanetární výpravy, pro operace vojáků v ponorkách a na letadlových lodích a taky na místech válečných konfliktů, kde se samozřejmě hodí nižší náročnost na personál. Ale funkční robotický systém, jak už zmínila Lucka, byl vyvinut až americkou společností Intuitive, která dodává jako jediná systém Da Vinci. A abychom si udělali představu o tom, jak taková robotická operace pomocí Da Vinci systému vypadá, tak jsme si pro vás našli jedno video. Tak poprosím Lucku, aby nám ho zprovoznila. Snažím se, co můžu. Tak, vidíte, slyšíte? Možná už někteří z vás tohle video zaregistrovali, protože si myslím, že obletělo docela svět a je docela známé. Tady vidíte vlastně s jakou přesností, i když trošku teda sekaně, s jakou přesností vlastně Da Vinci dokáže fungovat, jak dokáže vlastně oloupat zrnko hroznu.
Vidíte, že to zrnko vlastně není vůbec nijak poničené, opravdu sundává jenom tu slupku. Takže si dovedete představit, jak vlastně funguje potom v tom těle. A co vlastně znamená to mini-invazivní. Že sice musí říznout, ale jen tak, jak je nutné. Nezbytně. Určitě pokud by vás zajímalo, tak můžete najít videa, existují videa, jak zpátky tu slupku zase přišije zpátky. Je to určitě zajímavý, ale my se posuneme zase o otázku dál. Tak, chci nám dát nápady, co všechno lze pomocí Da Vinci systému operovat. Ať už jaké odvětví, nebo konkrétní operace. Možností je určitě dost, tak se meze, kreativitě se meze nekladou. Zatím žádná odpověď. To se mi nechce věřit, že by nikdo z vás nevěděl. O nějaké operaci jste určitě slyšeli, nestyďte se. Stále nic. Aspoň nějaká odpověď. Na začátku tam byl nějaký medic. Teď nám teda zmizela obrazovka. Tak nám zmizela Lucka, tak to zkusíme, tak chviličku strpení. Tak. Tak já už tady vidím odpovědi. Mezi tady odpovídáte, že gastrointestinální trakt v kardiochirurgii, bříško, že jde operovat. Břišní dutina, všechno.
cystektomie, prostata, vnitroušní dutina. Tak jo, tak se pojádáme teda na možnosti konkrétní. A co teda lze pomocí da Vinci systému operovat? Může se operovat radikální operace prostaty, může se jednat o parciální resekci ledviny, nefrektomii, tedy odstranění ledviny, o plastiky ledvinných pánviček, odstranění nádoru močového měchýře, resekce žaludku, střev nebo konečníku, dále o rekonstrukce břišní aorty, pánevních tepen, koronární bypass, k čemuž se říká taky midcap, náhrady srdeční chlopní, operace nádorů jazyka, různé gynekologické operace a spoustu dalších. Tohle je jenom takový opravdu shrnutí pro představu. Takže se můžeme posunout dál a předám slovo Lucce. Tak, doufám, že mě slyšíte. Na chvilinku jsem vypadla. Další otázka je, kde podle vás v České republice byla provedena první robotem asistovaná operace za pomocí právě systému da Vinci? Brno. Mm-hmm. Tak schválně, jaké město vyhraje? Jaká nemocnice? Molka, Ostrava. Mm-hmm. Nějaké další typy, kde to mohlo být? Olomouc, v Motole. Mm-hmm. Praha, někde v Praze, IKEM, konkrétně. Nějaké další odpovědi, další typy, kde to mohlo být? Zatím nám vede Praha. Máme 16 odpovědí. Jinak, abyste měli představu a trochu jsme to urychlili, tak vlastně první tou operací byla radikální prostatektomie, což je vlastně chirurgický přístup, kdy se odstraní celá prostata a semenné váčky. Konkrétně se v České republice momentálně nachází 11 robotických center. Další typ mám. Liberec. Mhm. Všeobecná fakultní nemocnice Praha, Pět Motol, Jihlava, další typ.
Tak. Já si myslím, že ty odpovědi se nám momentálně už hodně opakují. Takže správnou odpovědí je opravdu nemocnice Na Homolce a bylo to v roce 2005. Vlastně tato nemocnice se stala prvním centrem, kde právě tento systém Da Vinci byl využit k operaci. A jinak je Homolka, nemocnice Na Homolce, vyhlášeným školicím centrem v robotické chirurgii. Tak, další otázka. Jaký typ operací se za pomocí Da Vinci systému nejvíce provádí v naší fakultní nemocnici v Hradci? Co myslíte? Už se tady řešilo, jaké operace se vůbec s tímto systémem provádějí? Nefrektomie. Jedná se tedy o nějaké urologické operace, provádějí se v Hradci i gynekologické operace, dále se provádí různé operace gastrointestinálního systému a také kromě toho se provádějí v Hradci operace kardiovaskulárního systému. Jako jedno z mála pracovišť právě provádí i tyto typy operací. Tak. A už jsme přeskočili na právě odpověď a ta činnost v Hradci byla zahájena v roce 2016 a nejvíce se teda využívá k těm urologickým operacím a konkrétně nejvíce se provádí ta radikální prostatektomie a každoročně se provede více jak 350 operací za pomocí tohoto systému. Tak, přejdeme na další otázku. A další otázka je taková trošku interaktivnější. Zkuste správně spojit druh operace a druh robota nebo robotického systému, který se používá. Máme tady v možnostích operace páteře, operace kloubu neboli artroskopie a operace nádoru mozku. A z těch přístrojů potom máme z těch systémů Gamanuš, Robodoc anebo systém Renaissance. Tak, ještě chvilku zkoušejte. Ještě pár odpovědí bychom chtěli vidět, než se posuneme dál. Zase se nám to číslo zaseklo, tak si asi ukážeme správné odpovědi.
A sem patří teda operace páteře pomocí systému Renaissance, operace kloubu pomocí systému RoboDoc a nádory mozku pomocí gamma nože. Ten je teda, vidím, podle vás asi takový nejznámější. A tady teďka na obrázku vidíte právě ten systém Renaissance. Je to jen pro takovou představu, abyste viděli, jak to vypadá, jak to může fungovat. Potom tady systém RoboDoc, kdy vlastně nejde o to, že ta operace se provádí úplně automaticky, vždycky tam ten chirurg musí být. A teda gamma nůž, jde vlastně o ozařování vlastně tím gamma zářením. Tak. A tady máme poslední takovou odbornou otázku, a to, jestli oporu tělu zajišťuje invalidnímu pacientovi, pak pomáhá chodit a pro posílení organismu se využívá který? Skelet, jestli exo nebo endoskelet. Máme remízu zatím. A docela málo odpovědí. Zatím asi taková nejvyrovnanější otázka, se mi zdá. Počkáme ještě na pár z vás. Nenechte se zahámbit a odpovídejte. Jenom 17 z 60. To není moc. U nás je to jenom na zkoušku. Žádný kredity ani známky za to nedáváme. Možná kdyby byly kredity. Všechno už nikdo nebude odpovídat? Asi ne. Tak se podívá, tak si řekneme správnou odpověď. A správnou odpovědí je exoskelet. Je to jedna z forem podpůrných systémů, která zajišťuje vlastně oporu těla a může pomoci invalidnímu chodit. Může být využit pro posílení organismu, například při tahání těžkých břemen. A jsou ty přístroje interaktivní, že se vlastně člověk snaží třeba něco chytit, nebo a používá se vlastně virtuální realita. Tak. A jako závěrečnou otázku máme, abyste nám popsali dnešní kvíz jedním slovem. Tak nám dejte nějakou zpětnou vazbu. Jak se vám líbil, nelíbil, bylo to hodně těžké. Můžete těch odpovědí odeslat i víc, kdyby vás napadlo více slov, jak tento kvíz popsat.
Děkujeme za feedback všem. Dlouhé, naučné, trošku těžké. Tak my vám asi poděkujeme, že jste tady s náma byli. Doufám, že jste si to aspoň teda trochu užili a že vám to pro dnešek poskytne takový start, abyste se dokázali zorientovat v ostatních tématech, ale aspoň minimálně. A pokud vás zajímá víc o robotice, tak určitě nevynechte v bloce 1 od 9:30 přednášku Robotika v medicíně, kde bude určitě se zabíhat do větších podrobností, než jsme tady měli my. Jsi něco? Krásně si to zakončila, já se akorát taky rozloučím a děkuji za vaše odpovědi a že se vás tolik připojilo.